pičo zvědavý, jak to zase dopadne, vole. Miráž. Já jsem říkal, že budu hrát Inferno, ale už jsem toho přehranej, teda já jsem nehrál, dneska je, co je dneska? Dneska je středa a já jsem hrál CSK naposledy ve čtvrtek ráno, to znamená týden jsem nehrál CSK. Jsem nerozehraný, ale věřím tomu, že třeba se rozehrál rychle a padne tam nějaká halus. Mid. Vy. Už to padá, už to padá. Čau. Oh my goodness. Defuse. Pane bože, na co čekali kluci? Tak první kolo bychom měli, Beowulf si dal 2. To není špatný začátek. Každopádně, kdyby vás zajímalo, proč tu mapu mám takovou bílou, proč mám takový zvláštní textury, tak nečítuju, ale objevil jsem takovej bug ve hře a nikomu ukazovat nebudu. Prostě umím ty textury trochu bugnout, aby to vypadalo čistší ta hra, ale asi to není povolený. A tak co, žijeme len raz. Tak, já půjdu teda asi na Ačko. Ej! Celkem mi to padá teda, řeknu. Musím říct, že mi to celkem padá, to jsem tam poslal tomu klukovi, když vybíhali, tak to byla nemilá hlava. To byla fakt nemilá hlava a je mi ho trošku líto. Ale jeli eko, takže nic to neznamená. Teďka buď nakoupijou Galily a risknou to a pojedou slow, protože budou spolíhat na to, že my máme SMGčka a oni pojedou Galily a vyhrajou jedno kolo a tím nám rozhodí celou symbiózu. Nepůjdou po druhé Ačko. Mid. A už mají nějaké lepší gany. Laying down smoke. Apartment, palace. Some sort of mid. Throwing a grenade. Jasný, I said fucking mid. Čuráci, můžeš říct třikrát mid, kdo tam nepůjde. Když nemám pokrytej mid, vole, jdou dva na B stačí jeden, kurva. Nice job. Ach jo. Rychlopal na brokovnica a... toho mám asi posrat. Každopádně to dalo, takže dobrý, ale nechápu proč, prostě asi budu muset chodit na mid. Teď to chci vidět, zas jdou dva na B. Smoke. Grenade. Throwing flashbang. Deploying flashbang. Yes. Laying down smoke. Smoke. Grenade out. Flashbang. Já ho netrefím, já už to vidím. They're connected to you. Yeah, there's no connection on the ground. Ne, prostě ne. Nedám mu ten nozum. Jungle. Hlavně, že jsme všichni zdrhli. Já jsem byl na midu. Na bravo. One connector, one connector.
Great! Tleskám! Jsme 3 na B a 2 z A se tam stáhnou taky. Use brain, please. Turning it on now. Oh, no, no, fuck you, bitch. Go, go, go! Co retardi, oni se nakoupili, ne? Hm, to říkám. Toto není mid... Bombs been placed in underpass. Throwing smoke. One connector may be mid, one mid was. Grenade out. Flash by. Just a couple more in apartments, one's got some health. Connector and A. Prostě já ho nevyndám, že jo? Moc dobře vím, kde je. Je v konektoru a jeden na paláci. Až to nás zápalilo. Jsem musel tečkovat na hlavu, tady to čeze tu úplně skurvili. Bambi. Já se chci jít pro weapon. Last had AWP. Last apartment and AWP. Já to mrdám, chovám. A nechte se všichni vymrdat od jednoho. Tak. Nice. Nevím proč nepočkáš, jde pro bombu, teď jsme měli 30 vteřin, tohle. Já nebudu říkat, já budu říkat, kde jsou a budu držet hubu. Třeba to bude lepší, protože já když jim začnu radit, nebo něco, tak se to vždycky celý dokurví a začnou to srát. Come on, chop, chop. Grenade. Throwing a grenade. Deploying decoy. Smoke. Mid. Throwing flashbang. Grenade. Where's the bomb down to? Yeah. Mid. Všichni se stáhli za Ačka, čo se stáhli. Neříkal jsem to, že jo. Nadrženci, nadržený piče prostě. Stáhnu se všichni za Ačka a já tam dole. Kdybych se natočil, tak mám zádech. No comment. Public heroes, pičo. Normálně, vole, veřejný pičo vítěz. Vole, celebritka tady, vole. Counter-Strike celebrita, vole. Throwing smoke. Grenade out. Grenade. Laying down smoke. Grenade out. Throwing a grenade. One mid. Deploying flashbang. Grenade out. Flashbang. Deploying flashbang. Bomb down. Apartments. Incendiary out. Get down. One T ramp, one B apartments. A apartments rather. Smoke. Vůbec mi to nejde. Vůbec nemám AMP, ale trefil jsem ho aspoň 55 v jednom. Ha, to jsem dal bez tak nejden, vole. Teď
Teďka možná budou ražná, tam zkusím hodit anti-rush, nate. Let's have it, lads. Ale dva kluci od nás celkem střílej, no, to jsme v hlavě asi nasraný, ale... Grenade out! Throwing a grenade! One grenade. Throwing flashbang. Což o tobě nevím. Counter terrorists win. Týpek, vole, týpek. Minule jste hejtovali, že hraju, že jsem hrál s kámošema, nebo ne s kámošema, ale jako se lidma ze Steamu. Tak jsem teďka zahrál sám, abyste neříkali, ono kolikrát ty lidi, co já mám přáteli, hrajou mnohem hůř, než lidi online. Takže nevím, proč jste říkali, že to není challenge. Já vám samozřejmě rád vyhovím, že? Thanks, dude. Nevím, kdo to tam napral, co to má znamenat. One apartment. Tady zakempím. One rampage, maybe. Tam dá teďka dozad Ačka, panem půjdou. Eight. Two on middle still. 1A, 1A. Jasný, hečko. Pojďte, pojďte, pojďte. 1T stairs, A. Maybe. One mid. Flashbang. Deploying flashbang. Jungle. No, tam jsou dva. Both jungle. Going A. Ten to dá. Ježiši, on si otočí, dá mu 360, pičo, to má aimbot nebo co? On chytl dřív, než on se na něj otočil. Ježiš, spray. Throwing flashbang. Já jsem tam házel flash a to mě tam nezapadli. Pěkně. Defusing. Pěkně, ježiš, ten byl špatný. Ten byl špatný, ten Luis. Zahrál dobře tady ten týpek, ten Lowton. Taky máme v týmu špatňáka, ten Fenris vůbec neví, ten tady opět omluv na tom ranku. Ho někdo asi tahá. Tak je na čase vytáhnout moje krasavice. Takže jsem se na ten zápas vzal tady tohleto USPčko. Hnusný. Jdou, nejdou. Flashbang. Ah, one on the ground. Throwing smoke. Mid, got AVP. Going back. Out. Laying down smoke. I don't say B. Deploying flashbang. Nice. Throwing smoke. Apartments. Underpass. Yeah, it's B. Terrorist.
fast. A kurva, ten mě zajebal. Ach jo, to jsem tam čekal, no, krásně to měli pokrytý. Jsem to možná měl strejfnout, ale s tím Avendiku stejně koupil. Čekal jsem si, že budou koukat spíš do kuchyně. Jo, to mi má Avo. Move it, son. OK, peru M4. Ježiš, já se hraju jako na snaji, bože můj. Ej. Já vím, kde je, já vím. Tady. Tady mi půjde zleva. Konektor. Kurva zajebiš, já jsem křivej. Ach jo. Bože, Beo, ty hraješ špatně, musíme to vytahovat, musíme to hrát víc agresivně. Jsem nerozehranej, ty vole. Nemám to vůbec v ruce. Jenom eko, nebo co? Bye. What on? Musím asi koupit, vole, protože on už si koupil, že jo? Co chceš dělat? Pokud to z dálky tentokrát. Prej, musíme hrát s agresivně. To je pičo. Sloup. A oni ho prorvou přes to, proč se neschováš? Já měl jeden náboj! Pane bože, já jsem píče, já pustím full auto, já mám jeden náboj. Chápete to, jaká jsem kunda? A on ještě mu trvá 2 sekundy a já vystřelím a stojím, ne? A říkám si o to... Bože, já nemám co dělat na šerifovi. Já patřím do Silvera. Oni něco do piče zapli, nebo co to má být, vole, že začali hrát? Začali nám... A jo, my jsme ve 4. Jo, tak už chápu. Klasika, když jde Beo hrát. Vidíte? Běžte do prdele, vole, s těma kecama, že ať hraju sám. Tak to dopadne vždycky. Vždycky, když jdu hrát sám, tak hrám ve 4, vole. A nikdy to není, vole. A nemi, vole, někdy jo, ale. Vždycky se mi to stane. Už máme bota. Výborně, výborný. Standard. Ach jo, klasika, kdykoliv jdu hrát sám. Mid. Yep. No jo, mně přijde prostě z midu, no. Rašli. Nikdo nehlídal konektor. On tam byl smog vlastně, což je taky dobrý. Ježiš, ten nekřivej. Ježiš, tady toho. Pěkně, Luis. Jen mu nasol, pojď k midu. Jasný, nech si udát, vole. Pěkně on. Škoda. Škoda.
Vypadá to na operaci, vole, bouři. Už máme sice Fenrise zpátky, který trefí úplnou piču, ale... Jedno. Pojďme, jako... Nemusíme... Oni to stáhnou, hey man, že jo? Oni to stáhnou, vole, a... Musíme zase nakoupit tady ten týpek, vole, Klaus Hillendorf. Ten týpek v životě neslyšel o Eku. Myslím, že Eko je pičo ukrajinská policejní služba, vole. Flashbang. Laying down smoke. Hey, clear. Tak ne. Not so much. Celou dobu tam nikdo není. On vykoukne a pošle mě hlavu. Nechápu ty lidi, nechápu. Ne, nerozumím tomu, vole. Jestli prostě nemám absolutně CS-kový smysl, když se potýdnu. A nebylo. Taková piča. A nebo je možný, vole, že prostě mají štěstí, no. Tam oni začali prostě střílet, vole. Oni hráli úplný hovno pro nich. A teď začnou střílet, to mě poser. Fenris, ty radši nehraj a daj mi toho bota. On tam začne dupat, ne? Ach jo, Fenris. Zadup si, ať tě slyší. B. Ať jdou spolu, prosím, ať jdou spolu. Jo, aspoň že tak, už jsem se lekl. Bože. To jsou nervy, to jsou nervy. Typek, cože, od nás má dostatečný fragu? Lol, tak to je dobrý frajer za první půlku. To je hodně dobrý frajer, nevím, kde to vzal. Ale... To gratuluji, bratře. Bratře ve zbroji. A já musím začít trošku přemýšlet. To znamená... Throwing smoke. Grenade out. Jo, pěkně! Throwing a grenade. A Pelis, proč to nekryje do pičo, nekryje nic! Na to máčku ten Fenris, nic! That is handy shouting my name. Laying down smoke. I don't know, man, the guy I was killing. Terrorists win. 9-6, úžasný pičo. Fenris je úplně useless, ale úplně useless, vole. To jsou nervy, ty koko. Co kryje, pičo? Nekryje sloup, nekryje palác, nekryje konektor. Ještě mi řekni, že jsi koupil digla. Just push. Only two guys, maybe only one. Go B, yeah. Throwing a flashback! Throwing a decoy! One ramp. One yet. Nepůjdem tam, že na to bečko. Nepůjdem tam, teď. Oh, new guy, what the fuck? A můžeš mu dát do hlavy za 48 ve čtyřech. Yeah, thanks. What did you want me to do, man? Help push?
Through a smoke? Yes, because the other side was clear. we already lost one guy on A when you were pushing. Why? We all meant to get beat. Jo, jedna hlava. Má smysl tam chodit. Na mid. Jo, to je ono, pojď. Kolik jsem mu dal? 21 ve dvou? A borec mě vydá P90, bože můj. Nakoupil bych Galily, ale tak říkal jsem, nebudu nic říkat, mutnu si je a bude klid. 9-8 vyhráváme. To určitě vole, vyhrajeme. Jo. Já! Jasný, 25 v jednom, když jsem mu nasul celý zásobník přímo do hrudníku. Ty pičo, mrdat tuto hru, kompletně tuto hru mrdat. Týpek začal střílet, vole. Bože můj. Máš ho dole! Vem si zbraň a... P90, jolo? To je neskutečný, jak oni hrajou s těma P90kama. To je prostě, to tady vůbec nemá co dělat v té hře. No. on mu nasolí řepu, vole, za roh. Já miluju tu hru a ten tickrate. Tak pojďme si nakoupit. Be safe. Let's go, my friends. I'm throwing a grenade. Čum to na to? Jak mě upošle zas, na jedničku. Já ho netrefím prostě. Já prostě netrefím. Já vím, že tam je, na schodech a tady vpravo. Tak ne? Hey, go, look ramp. Two guys on A. I saw ramp. I am planting the bomb. Dobíhám. Terrorists win. Teď na to jsem ho nahitoval, ne? Borec má 30 fragů, vole. Ten to fakt sype, ten je rozstřílený, vole. Ten je dobrý. Ten Loken. Zkusím udělat takový menší triček. On tam vždycky chodí, ten cripple. Takže... Grenade. Smoke. Grenade. I'm throwing a grenade. Čau.
carry for you, man. I. Good job, whoever smoked nest. That was really handy. That was really handy. Yeah, isn't it, mate? What do you think, mate? Shall we go? Zasraný Brit. Can you try to go connection? We seriously will camp all the time. Go connection, man. Check A. I'm throwing a flashbang! One shot. I'm throwing smoke! Flashbang! Smoke is out! Very nice. Yeah. One window. Bomb has been planted. Down pick! I'm throwing flashbang! Flashbang! Maybe two stairs. Co jsem měl dělat? Co jsem měl dělat? Jeden přede mnou, dva za mnou. Pochcípal jak krysy, vole. Měli jsme jít na jiné místo, kurva. Bomb has been defused. Counter-terrorists win. Ach jo. I can drop maybe. Go! Lakenovi dropnu, vole, protože Laken... Laken je dobrý. Nice. Někdo bude rushovat bez tak dozad. Up window, one window, one window. Mážu. Throwing a flashback. Up window me please. Watch our back. Flashback. Boost. Oh nej. Ale to je jak u kokotů prostě. My nemůžeme nikam jít, protože jeden je vlevo, jeden je tam, oni stojí na místě. Jdu první, pojďte se, jak by vás dechne. Řekne ražby, don't stop. OK, flashnu to. Krásná hlava, krásná. Koukám, že jsme jich hodně zabili. Když jsme šli radši pomalu, vole, tak... Pěkný. Pěkný kolo zadarmo. Ach, jo. Nakupujete? Come on, let's go away. Watch out, one is pushing police. Throwing a decoy. Pěkné ho nebo ne? Jo, ty máš scouta. Great! Smoke! I'm throwing a flashbang! Throwing a flashbang! Tak hezky měla mi. Lol, oni se nechají vymlátit. Čum, jak se nechají vymlátit! Jo. Nice, one piece power.
Simon Craig. Rocky Spell. Kurva, on mi tam prostě vyběhne, on tam nemůže vole čekat. Nice try. Ach jo, ach jo, ach jo, ach jo. Ty máš AKáčko Fenris, protože ty jedeš, jo? Prostě... Píča. I'm throwing smoke. Pěkný hečko. By the way, už nám jdu do zad určitě, jak je znám, jak to pušou. Pojďme rushit. Rush it and fuck it. Wow, my vyhráli eko. To mě poser, my vyhráli eko. A já si nevezmu zbraň někde, možná byla na plentu. Jsem malý kunda. Ach jo. No ale koukám, že Loken si dal 28 fragů za CTčka. A 2 fragy za Tčka. Ten za Tčko zahrál úplný hovno. Ale zase teďka nám to potahal, to zase jo. Klaus, pičo. Ty kokot, jeden vymrdaný, kdyby s jednou aspoň počkal, vole. Krašuje. Začne střílet, dívej. Jeden to rašne. Dívej, jak mě vyndá ze schodu. Dovej. One window. Can you make some noise on middle? I'm throwing a flashbang! Yeah, I take the bomb. Jesus, vole, jungle, prostě flashnu to, on začne střílet s tím zasraným tlumičem, že neslyším odkud je, vole. Pěkně, pěkně, nice guys, really nice. Ty dva potahali, nespěkný. Bože, no teda řeknu vám, že já jsem úplně useless, nepoužitelný, ale ten Fenris, a ten Klaus, to jsou pode mnou ty dva, tak ty vole, Klaus má fragy, ale v životě neslyšel, co je eko. Ten asi mu to pošlu na Wikipedii. A ten Fenris tak má ruce v hodině. Go B, guys. Go B.
MB. I am planting the bomb. Bomb has been planted. Decoy. Short. But I got him. B osy vyndá 3. Jak se tady ten typek dostal na tady ten rank, pičo, hraje s P90, to mě poser. Chcete mít velký rank, hrajte s P90, prostě, no brain, no skill. Vytáhne chlapec nebo ne? Grenade. Mhm. Pěkný náčku. Wait. See this spawn. I'm gonna take the bomb and plant A, okay? Okay. CT spawn. Throwing fire. I'm throwing a grenade. Terrorists win. Nice. Tomu se říká predikce, dámy a pánové. Predikce. Hodím molotov do jungle, tak půjde CT. Na CT hodím nade, čau ahoj. Tak, co si koupíme dál? Haha, sorry about that, bro. To jsem zvědavej, teďka co uděláme. Decoy A, then go B. One gun underpass. Flashbang. Já myslím, že vyskákanej. Orange, make some noise at A, please. I will. Okay, he's low on A. Jsem piča, piča! Piča, kurva, skurvená jsem, vole. Netrefím ho z metru, kurva. One window. Bomb has been planted. On si hodí molotov. Neposer. On si hodí molotov, pičo. Pěkně! To jsou nervy, ty kokot. Nesahej mi, pičo, na moje AKčko. Flashbang. I'm throwing a flashbang. Smoke. To je tvoje. Ne. Schov se. They will not stop the bomb now. Oh,
umřel, ale potahal, ale dal si 5 fragů za celý ty teroristy, ten Loken, ale co teďka potahal neskutečně. Pojďme, OK guys, any idea? Pick first. OK, pick first. Decoy B and then get A. Let's wait for mid. Throwing flashback. I'm throwing smoke. Sorry. Smoke. Schválně, pikneš ho. Kde je ten žlutej na Bčku? Oni to zkusí ho zakempit, oni to zkusí vyhrát tyhle, ty smrdi. I hear them on A. Connector. One is bomb, take the bomb and go away. But slowly. Tak. Anyone need drop? Yeah. Yes, please. I'm gonna decoy A if you guys want to push B. Let's go, victory points. Jsem dropnul. Pojďme hodit decoy. I'm throwing smoke. Flashback. I'm throwing flashback. Decoy. Ale já jsem si nekoupil. Ah, už jsem si koupil. Klukom jsem vyhodil AKčka, budu doufat, že trefím něco s Galilem. Pojďme, 16-14, pojďme. Pojďme, prosím. Zajebaný. Nice. Okay, window down. Throwing flashback. Smoke. Connection. It's coming on the back. Little help. Clear. Hey, clear. Come out. I'm planting the bomb. Yeah, TV. Bomb has been planted. Window. Let's go. Terrorists win. Nice. Yeah. GG. Kurva fucking GG, vole. Piča, vole. Defeated the enemy. Yes. Mrtky, vole. Mrtky. Nice. Woo-woo-saa!